Takže pánové, ke strojům. Je reklamu Devolt, tak zanadávej do kamery, že je to zbytečně toto. To jsou sračky, ty vole. Tady se blížíme do dvojky 6400 metrů. Kolmý sklon, takových 75 stupňů. Je to třina. I když žimarujeme, ale chtěli jsme to a ten kopec za to stojí. Máš to? Bylo se vedno tam. To za sebou, kluci, 7050. Tam čo berlopatu a začni makat.